start the party with a bang. To je tady, jo, ta mise. No tak jo. Mám vysvobodit jednoho chlapa z vazby, potom mám s jedním chlapem závodit, potom mám střeleckou soutěž a pak mám udělat banku, jo. Takže asi tak. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart. What's the problem, fellas? Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here. Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. Už o sobě mluví ve třetí osobě. The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves. Yeah, but no one but a cop could get within a mile of that place. So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. All thanks to you, Mike. I'm sorry. I got it. I'm sorry. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump. Good plan. Let's go. All right. A ty jdeš jako kam, Mikeu? Ty s náma nejdeš. O Mikea už jsme se asi postarali, ten je asi mrtvý už. Já bych toho Lance tak střelil do hlavy, to víš, že jo, běž na zadní sedadlo, Lance, tam patříš, to je tvoje místo. Běž na zadní sedadlo. No a já teď přijedu k tomu ukrytu a musím na sebe nalákat dva poldy, aby šli za mnou pěkně, aby jsme je mohli zbušit a převlíct se za ně. Tak. Já myslím, že to by neměl být problém, protože trable se v téhle hře působí úplně sami. Takže výtržnost budeme mít za chvilku. A strom. Nejlepší by bylo asi, kdybychom přijeli nějakého poldu. Vidíte někdo tady nějakého poldu? Protože když zabijete poldu, tak vám z jedné hvězdičky se hned stanou dvě. Vidíte nějakého poldu? Ale tady je dokonce kopkár. Tak nevadí, no, takže si budeme muset pomoct sami. Takže to tu nějak asi rozproudíme, no. Nejlepší by bylo teda přejet toho poldu. Sakra, to je jeden. Takže ho zabijem. Tak. A máme dva a teď se schováme tady. Pojď Lenci, neser. To je furt jeden jenom. Dva potřebuju, pojďte. No pojď. Jo, dobrý, akorát dva sem vešli, parádička. Škoda, že se ještě nedrželi za ruce. O, já. Takový vypasený Tommy, ne? Ale hůř vypadal teda v těch kubánských hadrech a ještě hůř v těch golfových. Tyhle Lenci, ty jsi úplný hovado, Lenci. Já už se těším, to je jako ta lehčí část mise je za náma, jo. Teď budeme muset dát bombu, umístit rozbušku k bombě do obchoďáku, aby to tam vybouchlo. A potom budeme zdrhat, jo, asi pěti hvězdičkám budeme zdrhat, takže to mi držte palce, protože to možná nebudu dělat jenom jednou, ale tak možná tak, no, když budu mít štěstí, tak jednou. Tak. Běžíme. Jo. Tak a teď musíme rychle zmizet. Tak schválně, no. Ne. Dobrý, nastoupil. Tak to ani nevím, jak udělal. Tyhle. Ale já jsem měl už teď opravdu nahnáno. Teď tady sebereme hvězdu. Tady sebereme hvězdu. Teď si dojdeme tady pro to auto a budeme se přestříkat. Ty do ní nenastoupíš, vej, ty nevyskočíš prostě půl metru. Takže dobrý, Lenci, takže asi tak. No a teď se jdeme přestříkat, libově, a doufám, že to bude za náma. Ale ono to nebude tak jednoduchý. Kde je ta sprejovna? Tady je někde pejen sprej, ne? Blízko. Zatím, nechci to zakřiknout, zatím... jen klid, že jen žádný rychlý pohyby a tady většinou parkuje přímo před tou sprejovnou svodský auto. No výborně, že bychom to dali na první pokus, ale teď se ještě musíme vrátit, jo, takže to není všechno, teď nesmíme nikoho přejet, aby po nás zase nešli. Máme Lance, jo, máme, já ho tam neviděl akorát.
Teď jenom neudělat průser, aby po nás zase nešli. A myslím, že cajk. Tak už přestaň blikat. Teď už nemám v kalhotech. No dobrý. Dobrý, takže... Teď už bychom se museli jenom... Museli bychom spadnout do vody, nebo něco takového, aby jsme failnuli. Dobrý, já myslím, že je úspěšně dokončeno. Jedeme domů, Lenci, že jo, ty si toho taky proved hodně. To, proč jsem vůbec na tu misi šel s ním? Mi akorát dělal problémy, ne? Já vůbec nechápu, proč jsem ho potřeboval na tuhle misi. By se mi to líp dělalo samotnýmu. Většinou ty postavy vám tam dělají přítěž, jo, že je můžou zabít nebo něco takového a že jim musíte dělat takovou gardedámu. No nevadí, ale já to jdu tady úspěšně, tady zase se rozsekám o obrubník. Už zase myslím, brousil kolo Tommy. No tak co? Tak tam musím pěšky? No, dobrý. No a policejní uniforma byla doručena do policejní stanice, takže až budu chtít být policaj, tak můžu na policii. Oukilidoukili. No a teď odteď mi tato nemovitost vydělává 5 litrů za den. To bych řekl za všechny ty vymahačské služby. Ho a 10 litrů ještě v kapse, tak výborně. No jdu si to uložit. Jo, dobrý. Jdu si to uložit. Sem. No, půjdeme možná na telefonátu a... Viděli jste to? Teď je to auto tady a žádný sloup. A teď je tam sloup. What the hell? To je nějaký prokletý tady. Už mě, ten lens mě čím dál tím víc štve. Počkej, kde je ten telefon? Ten je až na tom letišti. Takže uděláme to, že si vemu vrtulník a pro telefonátu si doletíme. Já jsem vlastně vůbec nemusel tudy, protože mám vrtulník vzadu. Takže to akorát zase zbytečně prodlužuju. Doplníme tady, když už jdem kolem. Tak, vememe si tady tu mouchu, jak tomu přezdívám. A zaletíme si na letiště. Já si nejsem jistý, ale tenhle vrtulník myslím umí přistávat na vodě, ale nebudu to teď zkoušet, jo, to teda ne. To s tím nepočítejte. On nepřeletí, jo, přeletí. Tady je jistá výška, do které se můžete dostat a ta výška je nižší než velikost některých budov, takže některé budovy nemůžete přeletět vůbec. To je pěkně čímanský. Dobrý, tady to zapíchnem. Tohle je taková taky relativně snadná mise, řekl bych. Tady nám to vyhodí zbraně, ale budeme je tu furt mít. Tak schválně, jak ji svedeme. Tak fajnový, takže tady říkal, že máme sniperant, no, tuhle tu starou sniperku, ale taky poslouží. Tu, viděli jste, jak tam spadl ten člověk? Co to zase bylo? To bylo... Tady v té hře, v těchto pártech posledních jsou samý lidi sebevrazy. Některými lidi mi chodí po vile, ale neaktivoval jsem žádný cheaty, jo, to vám můžu odpřísáhnout. Prostě je to nějaký celý pohroužený už ta hra. Támhle, schválně vraťte si to pak zpátky, támhle padala nějaká ta ženská v těch bílo-červených šatech. Ten někdo spadnul tady, nebo něco tam padalo bílo-červený. No, tak nevím, asi nad tím nebudu moc přemýšlet radši. Tak, teď musíme počkat, až tato bude mluvit tady s tím cápkem.
Odpravíme ho a potom musíme zdrhat poldům. Mám vrtulník venku, doufám. Nebo mi zmizel? On zmizel. Tak to moc dobrý není, no. Je to škoda, ale... Tak si máme auto, no a budeme zdrhat normálně poldům. No bacha, vzdálenost. Tak, teď... Sakra, tak kam jdeš? Teď vymři, vemu si aktovku, máme dvě hvězdy. Ty jsi taky dobrý frajer tady. A ty děláš jakože nic, že jo? Zabil jsem tvoji spojku, ale dělej jakože nic, to ti pomůže. No to jsem, no. Tak, dobrý. A teď tu nemám vrtulník. Super. Takže si počkám, až tady přijedou. Tak, a odjedu ve vašem. Zdravím pánové, byli jste Bajš Republikum, já jedu domů. Ale štve mě, že tu není ten vrtulník. Přijel jsem ve vrtulníku. Chci svůj vrtulník. Ale tak dvě hvězdy ještě není... Ty vole, tak to jsem nějak nečekal. Já jak jsem letěl v tom vrtulníku, jak tohle tam nebylo. Ty vole, takový agenti, aha. Aha, jo takhle pánové. No tak pojďte no, tak pojďte. Víte co, proti rotačáku se rozjeďte pořádně. No, pojďte. Hele, další duhu vidím. Tyve, ale už tři hvězdy. Já se na to můžu vykašlat, tyve, ještě jsem si prostřelil pneumatiku. No a ještě mám policejní auto, takže se nepřestříkám. Madonna mia, tyve. Takže si vemu tebe. Proč mi tam nenechali ten vrtulník? Bylo by to o tolik snazší, kdybych měl vrtulník. Ne, oni prostě ne. Lol, jolo, pojedeš to tak, jak ti řekneme. Policejní záterasy, dobrý den. A hned nevíte, kdo jsem, takže s Bohem. Akorát mi prodlužujou misi. Tak ty nikoho nepřejet. No, hlavně nedělňa se, dobrý. Tak a teď už jenom odevzdat ten kufřík, to bude zase... Kam to bude? Jo, to bude... No, to je strašně zase daleko. To je zase... Tak jo, no. Tak jo. No vide, jak jsem to pěkně tady zmáknul. Máme blízko úložiště, takže jdu to uložit, jak jinak. Jo, tady, jo, já myslím, že tu puta nabouraná. Limuzína, to je už nová Lafis limuzína. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!